Ahoj kytaristi, dneska budeme klonovat. Víte, který pedál se prodává za $1000? Tenhle. Teda ne přímo tenhle, ale originál. Tohle je klon. Tohle je klon. Pedál pro recenzi mi zaslal Tomáš Jandák, zakladatel firmy Defects. A to je firma, která se zabývá výrobou identicky znějících klonů. Všechny ty výrobky jsou ručně pájený a vyráběný samozřejmě v České republice. Odkaz na firmu mimochodem najdete v popisku tohoto videa pode mnou. Arrow je klon. Klon nejžádanějšího overdriveu v historii overdriveu. Ten originál tady toho efektu se v současné době prodává v rozpětí $2,000 až $5,000 a jeho kvalit využívá nespočet ikonických kytaristů, jako je například Jeff Beck, John Mayer nebo Josh Klinghoffer. Tak, teďka pár technických informací přímo od výrobce. Arrow si můžete nastavit jako velmi dynamický clean boost, anebo nabízí samozřejmě i krásný lampový sametový zkreslení. Má 3 klasický ovladací prvky, gain, tone a volume, a navíc uvnitř má ještě přepínač, takový jako jumper na přepínání typu bypassu. Můžete mít true bypass anebo buffer bypass. Efekt se napájí klasickým 9V centrnegativním adaptérem a má odběr 22 mA. Vysokou dynamiku tady toho efektu zajišťuje použité vyšší interní napětí. Ten efekt disponuje měničem napětí na plus 18 a minus 9 V. Ten unikátní zvuk závisí na správném výběru 2 operačních zesilovačů a germaniových diod. Tolik tedy informace přímo od Tomáše. A jak to vidím a slyším já, to vám hnedka řeknu. Pedál dorazil v takovýhle krabičce, v který teda mimo pedálu byl ještě manuál a takovýhle zvláštně tvarovaný tištěný spoj. Možná je to takový určitý druh svérázního suvenýru, kdo ví. Je na tom webová adresa Defects Pedals. Samotný pedál, jak vidíte sami, to kovový šasy má takovou jako velmi základní povrchovou úpravu a to je právě to, co se mi na tom fakt jako líbí. Stejně tak i ta jednoduchá faceplate, která je nahoře, je velmi jednoduchá, ale přitom vkusná a hnedka to prostě zaujme ten pedál na první pohled. Takže ten první dojem je opravdu jako skvělej. Skvěle ta krabička vypadá i zevnitř. Podívejte se na to. Je zatím vidět obrovská řemeslná fortel. Je radost na to pohledět. Vůbec celá ta krabička působí hodně takovým jako bytelným dojmem. Vypadá to, že ji nic moc jako nerozhází, takže je to super a za mě určitě palec nahoru. Tak, pojďme si na Arrow trošičku zahrát. Já vám teďka zahraju pár takových jednoduchých riffů na různý typy aparátů, abyste věděli, jak to vlastně hraje a co to vlastně dělá. Slyšíte, že hnedka po zapnutí efektu a potenciometrech na 12 hodinách ten zvuk krásně stloustne a získá takový nádherný medový nádech. A určitě jste si všimli i takového velmi zajímavého jumpu na středech, díky kterému vlastně ta kytara proleze i lesem jiných kytar v mixu. Teď vám ukážu několik variací nastavení a jak to vlastně hraje. Já si budu spíš jen tak blbnout, jen tak hrát a pokud mi přijde důležitý k tomu něco říct, tak to řeknu, ale jinak spíš poslouchejte, jak to hraje, jak to zní a co to dělá a podobně.
krabička mě baví nejenom jako v podstatě klasický overdrive, ale i jako takový lehký, transparentní, dynamický nakopávadlo, jako třeba v tomhle případě. Zvuk je v podstatě za jakýchkoliv okolností krásně sytej, jde výborně za rukou, výborně se to chová. Skvěle se s tím například hraje třeba palm muting i při poměrně nízkých zkresleních. Tomu tónu to dodá takovou kompresi a tloušťku, která právě při tomhle stylu hraní hodně pomáhá. A tohle už je právě na maximum vytavaný clean boost. S tím kytarovým zvukem to prostě celkově dělá úplně fantastický věci. Strašně se mi to líbí. Teď jsem vám ukázal, jak to spolupracuje s čistým kanálem. A já teďka přepnu na takovej zkreslenější kanál a poslechneme si, jak to zní s ním. Ten čistý kanál jsem nahrával na modul od Salvation Audio Matchbox a tady ten zkreslenější, to je Buddy. Zase tohle je vlastně naplno vytavený clean boost a ten pedál se mi tady v té poloze líbí fakt jako strašně moc. Touhletou krabičkou žiju už několik týdnů a dostala už co pro to na ostro při nahrávání a jakmile jsem šel nahrávat solo, tak jsem prostě automaticky sahal pro Arrow. Na krásnej tučný lead sound je to prostě naprosto skvělý. Asi jste si všimli, že jsem vyměnil kytaru, protože teď si Arrow vyzkoušíme s high-gainovým metalovým aparátem. Tady jsem celkem logicky sáhnul po skvělým high-gain modulu od Salvation Audio Satanas. No a když zapnu Arrow, tak to prostě funguje skvěle i na metal. Je neuvěřitelný, jak je to tight vlastně za jakýchkoliv okolností, při jakýmkoliv nastavení.
pořád to vlastně zní jako strašně dobře. I když ten pedál vlastně primárně si myslím nebyl navržený pro použití s high gainem nebo na nějaký metal. Ale prostě to funguje. Takže Arrow prošel úspěšně i nekompromisním heavy metalovým sítem. Gratulujem. No a když už jsem nakous ty moduly, tak vám teďka představím celý ten řetězec, který jsem použil pro nahrávání všech těch ukázek a full band dema, který ještě uslyšíte. Většinou jsem hrál na tuhletu Yamaky, což je Stratocaster z roku 79, a na ty metalové ukázky jsem použil Berettu ST404S, pak byl samozřejmě Arrow. Další v řetězci bylo moje custom-made combo Randall RM100 s modulama Matchbox a Buddy, a na tu metalovou ukázku jsem používal RM100, ale jako hlavu s modulem Satanas. No a to celé v tomhle případě bylo reprodukovaný skrz Custom Coffee Caps Latte 2x12. No a jsme u oblíbený reampový smyčky. Já už jsem vám vlastně hodně ukázal při tom mým šmrdlání před chvilkou, ale tady vám prostě ukážu ty rozsahy potenciometrů, jak to funguje. Tohle je jeden z těch efektů, který je naprosto skvěle použitelný i při takovým tom vlastně základním nastavení potenciometru na 12 hodinách. Vidíte, že i při jakýmkoliv nastavení potenciometru tone je to vlastně velmi muzikální a naprosto v pohodě použitelný. To samé v podstatě platí o jakýmkoliv nastavení tady toho pedálu. No a teď už jsme se dostali vlastně do domény Clean Boostu. A potenciometrem Volume vlastně přidáváme širokospektrálně hlasitost signálu a tím nabudíme zesilovač, respektive předzesilovač. Pokud se budeme bavit o pedálu, který do vašeho arzenálu přidá velkou spoustu barev a poloh, tak je to právě Arrow. Takže tohle je klon toho originálního overdriveu. Já prý nesmím celý to jméno toho originálu říct, takže ho neříkám. Každopádně je to moc pěkně udělaný klon. No jo, no, já nic neřekl.
No, já si myslím, že už jsme slyšeli snad všechny možné variace, které Arrow nabízí. A teď si poslechneme, jak si stojí v mixu s celou kapelou. Dnešní klonovací díl je úspěšně za námi. Já doufám, že se vám líbil a že se vám líbila krabička, stejně jako se líbila mně. Já jsem z ní hodně nadšenej. Myslím, že se Arrow nestratí v žádném žánru a vlastně vyhovuje jakýmukoliv hráčskému stylu. Určitě nezapomeňte navštívit web Defects Pedals, kde nabízejí svoje krabičky za úplně skvělé ceny. No a co na závěr? Obligátně, pokud jste to ještě neudělali, tak dejte odebírat můj YouTube kanál tady dole vpravo pode mnou a nezapomeňte na zvoneček, ten vás upozorní, že je něco venku. Samozřejmě navštivte všechny moje sociální profily, jsem na Instagramu, jsem na Facebooku, máme webové stránky, všechno vidíte tady vedle mě. Mějte se fajn a já se budu těšit na shledanou příště. Čau!